Čau lidi, dneska tak si zahrajeme Building a Boat a jsem to s Tomem. Čau to lidi. S Tobíkem. Čauky. A předtím, než se pustíme do hry, tak bych moc rád, kdybyste mě podpořili lajkem, odběrem a zvonečkem, ať vám neunikne žádný další video a jdeme do hry. Takže už jsme ve hře všichni a mně se tady staví můj maličký trakt, nebo spíš úplně mini. A Tome, ty ukaž, co máš za vzor. Ty jsi to trochu zvětšil, že? No jasně. No, jo. Jen trošku. Tome, můj S6 neviděl. Viděl. Neviděl. Co je tvoje? Tohle to by novo. Moje dvoupatrový. Moje tohle dvoupatrový. Dobrý, jo. Na mě. Než se mě to lidi dostaví, tak to je 400 hodin. Nás a můžete mezi tím dát like a odběr. Protože už se blížíme k 100 odběratelům a za to bude brutální oslava. Takže tam určitě nahoď ten odběr. Jo, no. My jsme úplně unavení, nebo jako nejsme moc, ale prostě už se jde poznat, kámo, že už nemáme takovou energii. Já se podívám. Tak za do 5 minut, nebo kolik je? No jasně, za 6 minut 1 ráno, víš co? Já jdu se kouknout k tobě, no jasně, ty jsi to rozšířil. To je to přece lidi bylo tady jenom dvoublokový, vlastně tady máš o 2 bloky vlastně víc. No, to bylo vždycky jenom tak a teď je to takhle o 3, ne? Nebo o Máš 2. to hezký, Tome. Tak každý jdem k sobě a jedem. Ty na to budeš kránit, ale tak jedeme. To vidíte, ještě tam nesedí. Ne, vy mi to budete chránit, protože Tobik vyjede doprava dřívku. Tobik nám to bude chránit. No jasně. No. Já nejsem nějaká pochůdka. No já jsem poslední. Dík hoši. No to jsem vysunul lidi, koukejte, to jsem vysunul. Dívej, já jsem taky něco vysunul. Zasuň to a vysuň. Ať lidi vidí, no. Já to nebudu ničit. To Hej, nejde. Tomáško, vy to ničí taky. Je, dobré. Teo má volnou cestu jak v nebi. No, já jsem v ráji, Já hoši. taky jakože ničím. Když jak mě by to dokázalo v tom stavu, kámo, je 3krát jakože do cíle, ani bez toho, aniž by se to vyměnilo. No. Vlastně. A 2krát, jo. My máme, kámo, zase ty jaderné bomby, kámo. Ne. A chobotnice. Ta ti dávám pump, ty kokos. To ti přece rozběh. Ej, počkej, já si to tady projít do mého Titaniku jako 3000. Já jsem v prvním A můžu já tam mám tělocvičnu. Koukej. A Mám jo. tělocvičnu. Protože když tady ta postel, tak a tak dřív byly ty dveře o 3 bloky, to je. No. Kámo, jaká ryba mě tady vyjela. Když jsem v druhém patře, tady mám takhle krásně nouzovou. Hele, komu to dřív bylo, když jsme se ještě viděli s Klárkou, tak tohle bylo to nová její. Takže vše. A tady to bylo Klárky a tady tak dole to bylo moje, no nic. Tady to je moje nouzová, prostě jak kadí budka, nebo je to záchod. A ta moje nouzová je hrozně moc ochráněná. Čum, jo, prostě Tě kam vidím šup dovnitř. dokola, ještě tady máš. Kam to, kdo mi postavil? Hej, čum, jak je ten Titanic Kum. velký, on se ani neseká. Já se to, slibuju, že se to tam nepostavil. Teodore. Kdo mi to, Jako? to je šulin. Kdo mi to postavil na loď? To by ne. To jsem nebyl já. No jasně. Že to je převrácený to. Ty jsi to Tome byl, že? Já si mohl postavit. Kam, kdo z vás to byl? A to by se ti nesejflo. No. Teodore. Já jsem to tam fakt nestavil. Hej, no, já jsem to tam nestavil, možná kámoši, když hráli na... Já vím, kdo to byl. To byli kámoši, když hráli na mém účtě. Na mém účtě jednou hrál kámoš. A on si tam respawnoval tuhle loď. To je krysa a ještě černý. To je bomba. Tohle se může vůbec na YouTube, hoši. Když tak se loučím s váma, no. Kamo.
To vypadá trochu jak tehdy, ale podle toho, když se takhle toč. Bo fakáč. Co to je? Mě drží můj černá. Ale ty konečně už se to Teodor bude to... No konečně, už tam mám mě to. chrání. Mítr skače ve vlky na stromě, když dostane Wigfar. Koukej, mi se to vůbec nepřevrací. No ty vaši kolegy mají do toho. No asi. Mě to posouvá spát. To ne. Jo. Jako na mě, more. Já tady skaču s černou tyčí. Nig. To by ne. No nic. Jinak Tomáš... No yes! Jinak Tomášek nás přespával. Very good. Moje první přespávačka. Nebo on. Tak to jsem cook. A feeling cook. Podle mě to mluva by v realitě přežila nejdýl, kámo, kdyby jsme každý jeli vedle, jako od sebe, chápeš? Že jo? To mě musí tak úplně rozpad? Ne. Mě? To by nově. Však to by má hrozně nekvalitní loď. Však dá se. Mají i skvělý. Mám okýnko. Však Borec pomalu nemá ani kámo nic. Jo, já tam nemám ubraný kámo Co ani. bude teď? Ne, Nukleární bomby, kámo. bombičky. Nukleáre. Bomboklad. To jasně. Jo, nic. Ale to je v pohodě. Bomboklad je v pohodě. Vši? Už tady udělala díra. Jedu moje... A i mě. To moje nousky, kámo. Nouska, kámo. Čum, jaká se mě tady už udělala díra, kámo, už to nechci riskovat. Tomáši, čum, na moje. No, ty máš to úplně zelený. Nemohl Moje prostě. nová hlavička. Spadl jsem. On pochcípal. To má hrozně nekvalitní, ale jako fakt úplně hrozně, to je úplně nejhorší, co jsem viděl. Já za vám přijdu, jo? Jo, ty stihne. Hej, já mám mega díry tady třeba. A má 100 nové lodi zbylo úplně nic. Kde je? No není tady, bro. No? To by už nemá loď? Já chápu, že se znovu respawnuju. Takže už mu jako celkově chcípá. Jest mě to den dobrou stranu. Tady je málo po cestě. Už test? Jsi v nouzce? Co? Jsi v nouzové? No jo. Jsem na vrchním patře. A mám tady díru kum. Tam učíme si mi tady ničit. To je ještě celkem načal, jako. Je zadek se pořádně hničí. Ten. Díky mi to budeš aj trošku ničit. Jo. Pro mě to nic není, bro. Já jsem se úplně rozpadl. To máš dobrý. Jest, teď projíždíme cestou v klidu. Budeme se připravit kam nějaký titaný žitý, který rozumí. Teď je ten tobě, it's me, tyčínek, to byl. Kamo, co mě tam zasekávali, že jo? Já ti to úplně celý teďko ničím, jak chcípl Tobin, tak já od té doby ti začínám pomáhat jak rysička úplně. Tady to je takový jak na začátku, to už je v pohodě. Víš co, já jsem jednou jel už jenom na židli a jedné kostce a dal jsem to vin. A tady jsem jel. A dal jsem vin. A nepřevrátil jsem se. Já nevlítnu. Mě musí dát ještě někdo ten lidi. Už jsme u vinu. Čunka, moje nouska, jak vyšla. No. Chill. Můj vrak lodí. Yes, jsem tam dřív. Jsi krysa. Jaký rychlej. Ty kryso, ty mě předeženeš. Nepředeženo. Jsem. Chloe? Potom. Dostává spát. Možná tady s náma lidi bude spát kočka. Very good. Čekám, Ej, že ale jsme ona- včera spala. Ona tady
tady spí a ona ti může skočit na hlavu. A mám se skočila na hlavu. Neskočila. Tak. Jak to, že jsi to otvíráš dvakrát? No nevím, lidi, já jsem se počila jednou otevřela dvakrát. A to je nefer, ty jsi mi to vysal. Vysavač. Jackson. Vysavač. Dax. 105 coinů. A potom musím někdy postavit Titanic přes celou tu délku. No asi. Takže to potřebujeme tak 40krát víc, než mám já. No asi. 105 goldíků, už mám 600. Hej! Tak proč to startovala, když nejseš v lodi? Já jsem to viděla na schvál, protože si postavím novou. A teď musíme všichni chcípnout. Respawněte se. Proč? Tak. Stačí jeden. Bylo vlastně všichni. To jo? Dobré. Ty jsi to líbil. To tam velmi lidi líbil. Otvírám si Legendary čestku. Ukáž, co tam je dobrýho. Nějaký bloky se tam najdou. Ještě mám 200. Na Epiku se mi šetřit nechce. Já si chci zahnat okno, kámo, potřebuju. To je právě Okno, kámo. že Okno. nepadne, no. V těch zelených bývá okno. Zelených bývá okno. Ale ne, 100%. Teď bude okno bez tak, počkej. Mě to Je z okno jedno. Si nazbírám hodně oken teď. Nedá stůl. Okno. Stefano. Ticho. Ukaž. Okno, nice. Už mám tolik oken, bro. Okno, nice. Oj, to kolik mám bloků. 256 briků, 386 železných, 324 takových těch černých. Ty máš 1000 aj? No vlastně dohromady mám 1000. Jako bloku. Jsem dřív měl na určitě třeba 50 000 nebo 50 třeba nevím. Brutálně moc, jakože třeba 2000 nebo 3000. Kolik dáme ještě her? Nevím, tak 2. Stepolativrium, ty zelené čestky jsou nejlevnější a nejlepší za mě. Protože ti dávají kamo furt okna a všechno. Takový ty vychytávky. Tak jedeme, protože kámo máš 13 minut. Tak já se vám ozvu, až to budu mít utracený jakoby skoro. Takže už my tak si s bráchou postavíme lodě a Tom tak šel hledat nějakou hororovku, kterou můžeme natočit. A já už to každou chvíli budu mít. Teď si dám poslední čestku. Myslíš, že se vyplatí tahle čestka? To je epic, jo. Jo? Vyplatí se. Beru Epic jednu. Yes. Bangry. Nice. Tak. Teď mám matro v plusu a ozvu se mám, až budu v polovině lodě třeba. Takže já už jsem skoro v polovině. A zatím to vypadá takhle. A rozšířil jsem to a zatím to je dobrý, no. Takže se vám ozvu za chvíli. Takže už takhle to vypadá a já už to dokončím zítra, protože musíme jít spát, ale zítra bude další díl a ukážu vám to, takže u dalšího videa zase čau.